Hradec Králové oslavil 1. ledna na Velkém náměstí příchod nového roku a také 25. výročí obnovení samostatného českého státu. Připomínala se ale i další významná výročí, která připadají na rok 2018. Přímo na Velkém náměstí se tradičně pro zahřátí podával teplý punč, čaj a také čočková polévka. Předpokládám, že celkem je připraveno 1100 porcí a pokud vidíte, tak letos je překvapení, že je větší fronta zatím na punč, ale už teď, jak se to blíží k 6. hodině, tak fronta na polévku už je také docela značná. Na velkoplošné obrazovce se promítaly reportáže z významných událostí loňského roku i dokument připomínající významná výročí letošního roku. Obnovení samostatného českého státu pak připomněla ceremonie se zástupci vojska a také městské policie. Noční ceremonie je o to slavnostnější, protože si v roce 2018 připomínáme z té výročí vzniku Československé republiky a představí se tady čestné stráže armády České republiky a městské policie Hradec Králové. Obyvatele města dorazil pozdravit s krátkým projevem i primátor města Zdeněk Fink, který popřál Hradečanům i prostřednictvím naší kamery. S ohledem na letošní zkušenost, jak v rodině, tak u mnohých přátel, bych jim chtěl popřát hlavně hodně zdraví. Myslím, že to je to nejpodstatnější, co člověk by měl přát, a taky trochu toho štěstí, které k tomu patří. Na co se mohou těšit? Já si myslím, že se mohou těšit na nový parkovací dům v Gajdových kasárnách, který se začíná stavět, a mohou se těšit také na to, že se nám snad podaří zprovoznit i v zimě koupaliště Flošná na plavání. Pak náměstí stichlo při české hymně a rozezněl se zvon Augustin. Zvonění předznamenalo vyvrcholení celé novoroční akce a odpálení ohňostroje, na který většina Hradečanů čekala. Ten letošní ohňostroj trval přes 8 minut. Nabídl stovky efektů jako římské svíce, ohnivé hřiby nebo květy pivoněk. Pyrotechnické efekty se měnily na obloze s velkou rychlostí a nabídly širokou paletu barev i tvarů. To, že se novoroční ohňostroj povedl, potvrdili i samotní Hradečané, kteří světelnou show po skončení odměnili potleskem.